společně přesně zjištěné doby od počátku letní prázdniny v roce 2006 do 7. 5. 2007 na různých místech, plně dále v Kořivi a Veverské Rybíšce, po předchozí domluvě v úmyslu působit na zdraví a psychiku nezletilého Ondřeje Coufala, narozeného 10.9.1999 a nezletilého Jakuba Malera, narozeného 6.10.1997, s cílem přetrhnout základní vztahy v rámci rodiny a vytvořit člověka ze zlomenou vůli necitlivého k bolesti a násilí, který by se podřídil jakýmkoliv příkazům autority, opakovaně ve více případech tyto chlapce, kteří žili ve společné domácnosti se svou matkou obviněnou Kláru Maulerovou a na jejich výchově se další obvinění podíleli z pověření obviněné Kláry Maulerové, buď z titulu příbuzenského vztahu, anebo jako pedagogové jimi navštěvovaných zájmových kroužků, nepřiměřeně fyzicky a psychicky týrali, a to tím, že je surově byli, zraňovali, mučili, ponižovali a omezovali a dále po další dobu drželi svát uzavřené v uzamčených místnostech a klecích, v různých objektech, často svázané nebo připoutané k pevné přepážce, bez možnosti základní hygieny, volného přístupu k pitné vodě, sociálnímu kontaktu s okolím, a to následujícím způsobem. Obviněná Klára Maulerová. V měsíci červenec a srpen 2006 v Brně, na ulici Krásného 51, opakovaně bezdůvodně, každý den byla své nezletilé děti Ondřeje Coufala a Jakuba Maulera, rukou, vařečkou, řemenem a kovovou přeskou a rukou pozadku a zádech, nechávala je po delší dobu klečet a zavírala je do šatníku a na záchod, kde je rovněž nechávala spát na zemi na karimatce a takto jim zabraňovala ve styku s ostatními členy rodiny a kamarády. Obviněná Klára Maulerová, Kateřina Maulerová, Jan Škrla, Jan Turek, Barbora Škrlová a Hana Bašová. V druhé polovině měsíce srpna 2006 v obci Veverská Bytiška na ulici Tišnovská 67 v objektu chaty majitelky Milady Korolkovové, kterou měli v užívání manželé Tesařovi, drželi obviněné Klára Maulerová a Kateřina Maulerová, nezletilé děti Ondřeje Coufala a Jakuba Maulera celodenně zavřené v psích klecích, které vypůjčil obviněný Jan Turek a na chatu přivezla obviněná Kateřina Maulerová spolu s lahory a rákoskami. Těchto mohli oba nezletili ležet pouze skrčení v kleče s ohnutými lokty opřenými o zem, nosili jim do klecí jídlo, přičemž chlapci v klecích museli vykonávat i potřebu do míst, zakazovali jim pod hrozbou fyzických trestů komunikovat, večer a v noci je opakovaně po dobu i několika hodin obviněná Klára Maulerová byla páskem a rákoskou po zádech, škrabala je vidličkou, pádala cigaretou, strkala chlapcům hlavy do lavoru s vodou, zatímco jim obviněná Kateřina Maulerová držela ruce, aby se nebránili. Při tomto jednání obviněné Klára a Kateřina Maulerovi svazovali provazy a švihadly, zavazovali oči páskami z prostěradel, nutili je v krátkém časovém limitu učit se na spaměť vulgární texty, a když nezletili, úkol nezvládli, byli je páskem nebo rákoskou do různých míst na těle. Dále obviněná Klára Maulerová nutila nezletilého Ondřeje, aby se sám pálil cigaretou a byl bambusovou tyčí a aby byl řemanem po zádech svého bratra Jakuba a dále se musel nezletilý Ondřej sám řezat nožem, který mu dala, nechala nezletilého Jakuba předstírat před bratrem, že je mrtvý, poté, co mu měl nezletilý Ondřej dát údajně otrávenou vodu a za tímto účelem vyhrabala mělkou jámu, kde Jakubovi přikázala ležet a předstírat, že je mrtvý, a obviněná Kateřina Maulerová posypala podlahu moukou a nutila nezletilého Ondřeje stát po další dobu bez pohnutí na místě tak, aby nebyly na zemi šlápoty. Obviněná Barbora Škrlová v jednom případě týrala nezletilého Ondřeje tím způsobem, že poté, co ho vytáhla z úkrytu za truhlou, kam se schoval, povalila ho na zem, opakovaně mu ponořovala hlavu do lavoru naplněného vodou, až se nezletilý Ondřej topil, protože nemohl dýchat, a napil se vody a v tomto jednání přes jeho odpor pokračovala až do chvíle, než se z lavoru vylila voda a poté ho zavřela do skříně. Dále učila obviněnou Kláru Maulerovou vázat uzly k poutání rukou nezletilých dětí a před obviněnou Klárou Maulerovou lživě obviňovala nezletilého Ondřeje z toho, že ji fyzicky ubližuje, přestože věděla, že po každém takovém obvinění bude nezletilý Ondřej tvrdě fyzicky potrestán. Násilí vůči chlapcům bylo vystupňováno ve druhé části pobytu na chatě,
kdy obviněná Klára Maulerová měla dle instrukcí psaných obviněnou Kateřinou Maulerovou chlapce pálit, řezat a nezletěle mu Ondřeji vyříznout ze zadečku kus masa, který měl sníst, což obviněná nezvládla. Proto na pokyn obviněné Kateřiny Maulerové přijeli na předmětnou chatu obvinění Jan Turek a Jan Škrla s tím, že již byli obviněnou Kateřinou Maulerovou instruováni, nějakým způsobem mají završit týrání a mučení dětí, a ti to poté, co obviněná Klára Maulerová odvedla chlapce do komory, nacházející se za kuchyní chaty, kde jim zavázala oči pásky natrhanými z prostěradel a předala je obviněným Janu Škrlovi a Janu Turkovi s tím, že je požádala o pomoc při převýchově chlapců a dopředu jim za ní poděkovala. Tito nasadili chlapcům na hlavy plastové pytle, které poškozeným přilepili ke krku izolepou, svázali je a nahé je byli do různých částí těla, řezali blíže nespecifikovaným řezným nástrojem po zádech, pálili je v tříslech a na jiných částech těla, hrubě jim nadávali, ponižovali a poté vyřezali kousek tkání z pravé hyždě nezletilého Ondřeje a poraněné místo překryli rozsáhlou spáleninou, přičem křik a nářek poškozených v průběhu děje tlumili přelepením úst lepicí páskou, kdy při tomto jednání drželi chlapce za přirození, kdy tomuto trýznění v komoře byla přítomna i obviněná Hana Bašová, která na chatu přijela společně s Janem Turkem a Janem Škrlou a její úloha při týrání poškozených spočívala v tom, že tvořila takzvané publikum a vyluzovala různé zvuky a hlasy s cílem vyvolat u chlapců dojem přítomnosti více lidí u jejich týrání a tím zvýšit jejich strach a hrůzu z toho, co se děje. Po ukončení trýznění předali zraněné chlapce ležící na zemi a v šoku obviněným Kláře a Kateřině Maulerovým, kdy obviněná Klára Maulerová poté vyhrožovala chlapcům, že nesmí nikomu nic říci o dění na chatě, jinak že se tam vrátí a v jejich týrání bude pokračováno. Dále obvinění Hana Bašová, Kateřina Maulerová a Jan Škrla. Nejméně od měsíce srpna 2006 do 7.5.2007 v případě nezletilého Jakuba Maulera a do měsíce listopadu 2006 v případě nezletilého Ondřeje Coufala v Brně v DDM Junior Dorník 2, odloučené pracoviště Tuháčkova 39, kde pracovali jako vedoucí kroužků, dlouhodobě zavírali odděleně do různých místností předmětného objektu nezletilé Ondřeje Coufala a Jakuba Maulera, na jejíž péči a výchově se v té době podíleli, kde je proti jejich vůli drželi zamčené bez možnosti volně z místnosti odejít, přestože věděli, že děti mají být v té době u jejich matky, a to jak přes den, v případě nezletilého Jakuba i v době, kdy měl být ve škole, a pokud šel Jakub do školy, až ke třídě ho přiváděla obviněná Hana Bašová a po vyučování ho zase odváděla, přičemž mu obvinění vyhrožovali, že nesmí ve škole nic říci o zavírání a potom se mu nic nestane, tak i v noci, kdy nezletili museli spát na zemi, potřebu vykonávali do kbelíku, do místnosti jim střídavě nosili jídlo, umývat se mohli pouze v lavoru, v místnosti byly děti ponechány sami bez dozoru, neměli žádné hračky ani kontakty s rodinou či okolím, pouze učení a obviněná Hana Bašová je v několika případech opakovaně byla do obličeje, svazovala jim ruce tak, že je lepila přes hřbet ruky izolepou ke stolu, kdy je tímto způsobem nutila přes den sedět u stolku.